osudném srpnu 1968 během jediné noci zvítězila spřátelená sovětská armáda společně s věrnými spojenci nad rodící se československou demokracií. Pod záminkou kontrarevoluce okupovala naši malou zemi a obsadila stovky prostorů, aby odtamtud hájila věčné ideály brežněvovského komunismu. Vojáci bojující dnes v českých a slovenských lesích nebyli tehdy ještě ani na světě. Nemohou se na srpen pamatovat, ale zdědili po svých otcích nesmyslnou povinnost bojovat proti tomu, co sami nikdy nepoznali, povinnost chránit naše národy před ostatním světem, povinnost připomínat našim lidem, jak také může končit svoboda. Celé čtvrti našich měst se zaplnily rodinami sovětských důstojníků, které mnohdy a často i na náš účet žijí v Československu mnohem lépe než doma ve všemocné zemi Sovětů. I tam však ona věčná všemocnost pomalu přestává být jistá. Synové objevují hrůzný odkaz otců a přestávají oslavovat ty, kteří obsazovali sousední země, a kteří si nezodpovědně hráli na věčnou válku ve jménu lidu. Lidu dochází trpělivost. Stejně jako došla i 22 let porobeným Čechům a Slovákům. Setkání s pravdou není pro hrdé rudoarmějce zřejmě příliš příjemné. Nezadržitelně však končí nerovné přátelství diktované tanky, klidný život na nekontrolovatelných vojenských základnách, končí i věčné umlčování lidí nabubřelými frázemi o vítaném ochránci a věčném vzoru. V únoru 1990 konečně přichází rovnoprávná mezistátní dohoda a začíná postupný odchod sovětských vojsk. Ustavuje se parlamentní komise. Důslední poslanci nabízejí pomoc při složitém odsunu, prohlížejí prostory zabrané sovětskou armádou a snaží se i posoudit škody vzniklé jejím pobytem. Jen velmi těžce se důstojníci sovětské armády loučí se zabranými prostory, které za 22 let začali považovat za své trvalé domovy, za výhradně sovětské území. Kdo vám skázal Čechoslovácky? Кто вам сказал, Чехословацкий? Чтобы вы знали, мы за этот простор платили вам золотом. Так? Я стою на принципиальных ленинских позициях. Либо с вами соглашение, либо дружба или ничего. А почему вы не говорите, что в 44-45 году вся земля была полита кровью наших солдат? Мне нужна подпись русского начальника. Русского. Без возможности какой-либо контроли наших уряду привозили советские достойницы, жены, дети и příbuzné. My jsme pro ně stavěli obchody, školy a byty. Za to všechno platil Sovětský svaz nájemné. 25 milionů ročně. Na osobu a měsíc je to asi 15 korun. Úplně jiné starosti mají obyčejní vojáci. Žijí po celou dobu pobytu bez vycházek v odlehlých končinách výcvikových prostorů. Tak touží alespoň získat malý dárek pro dívku, možná něco prodat či koupit, nebo si jen tak přátelsky pohovořit. Právě na jejich rukou závisí likvidace léty nashromážděného nepořádku, bourání na černo postavených staveb a nakládání těžké vojenské techniky. Jejich ruce musí naložit i veškerý majetek početných rodin důstojníků. Na cestu do vlasti, kde nemají konkrétní adresu. Slavná sovětská armáda vítězí i nad naší přírodou. Zůstává po ní na dlouhá léta zmrzačená krajina. Snímat ne nás, pokud komandír. Nemáš tu smotřet, no. Komandírov nětu. Je to snad pomsta za naši svobodu? Za vlastní existenční nejistotu? Nebo jen ukázka krajiny věčných sovětských snů?
Chlapci se už nemohou dočkat setkání se svou mámou. Těší se na kamarády a přirozeně na děvčata. Zdali pak, Ivane, tvoje Nataše ještě čeká. Odjíždějí rádi a někteří v skrytu duše doufají, že se jim doma podaří totéž, co se podařilo v listopadu nám. Třeba proto, aby už nikdy nemuseli slyšet slovo okupant. Jeden z chlapců se stydí za skutky svých rodičů, za otcovo hrdinství, za ono prokleté dědictví okupace a přemýšlí o svém vzdáleném a v budoucnu možná někdy svobodném domově. Vojáci až příliš dobře znají váhu Lenina. Srovnávají a přemýšlejí o tom, co u nás viděli. Možná viděli své důstojníky, komunisty, jak výjíždějí s bagrem do kostela u Libavé hledat zlato. Našli však jen zklamání a roztrpčení. To je asi jediný výsledek 22 let zastaveného času. Co nekoupili rodiny důstojníků u nás, možná už v životě nikdy mít nebudou. Doma je čekají většinou jen stany a nejistota. Jak pomíjivé jsou ideály věčnosti. Мусор выбирали, то там фотографируйте. Они здесь. Ой, наша. А мы едем до свидания на родину. Вот какие. Давай. Там мусор выбирает, мусор. Вот фотографируй там. Daleko horší než mnohamiliardové škody na majetku a těžké rány na přírodě jsou škody na člověku. Trvalé rány na lidské duši jsou skutečně věčné. Sem lidé nosívali květiny na hroby svých blízkých. Po srpnu 68 vítězí nad hřbitovem sovětská střelnice. Prý dočasně. Po odchodu Sovětů přebírá rozsáhlé území naše armáda. Prý potřebuje dočasně střelnici a nemůže vrátit krajinu životu lidem. Možná proto, že květiny jsou pomíjivé a střelnice by dovolila hájit ideály věčnosti. Lid a jeho vláda musí rozhodnout, dá-li přednost sovětskému dědictví nebo květinám.